A už se Ty nezachytila. dobytko, co mi to tady děláš v mém bejváku? Jaký obejvák, prosím tě. No ty magure, co kde házíš kemry. Ale to se trhni si teče z nosu, jako. To furt máš. Vypadni, tady bydlím já, jako. Co jako? Jsem si vymalovala to, dnes to je moje. Co to kecáš, tohle jsou moje malovky. Hele, nech toho, jako. Tady ještě mám zbytek, jo, tady jde to. Dívej. Vidíš to? Jsem tady chlastila včera. No to asi pěkně hovno. Jsi prostá. A vypadni, to je můj tady. Hele, mogi. Tohle je moje, to jsem všechno dělala. Bílá mikino, to jsem malovala já, všechno já, jo. To jsem všechno dělala já. Ne, to jsem dělala já, tak jako co je? Já jsem hustá, jsem to dělala, chápeš to, já. Ne, to teda ne. Šipka, Nelča, Puda, to jsem já. Hele, ty ich tyle. A dáme jo, Nelča, to jsem já jo, já jsem Nelča jako jo. Já ti dám Nelču, jako hele, chápeš, vypadni z toho análu. Tady jako teda vidíš, jako, jsem, tady jedu, jako tady jedu já, tady. Jako, co mi makáš na to, na moje malování? Tam, jako, já jsem já. Jako tam maluješ já, ne? Vidíš to, ne? Jako. Já tady jsem. Jako, ne, vypadni už odsud jako. Tahle co jo, počkej. Tohle co je můj. Hele, tohle. Hele, nech toho. Jo, to ty jsi teda chytrá, opravdu si myslíš, že ještě tady 12 let, že jsi chytrá, ale jo, mládí před. Podívej se, tohle je můj areál. To je taky moje, jo, to je taky moje. Jako. Hele, tenhle areál jsem si vybrala já, tohle jako tvoje? Prosím, kokos. Jako kokos mám ráda já, jako jo, tak zase nedělej. Co je? Kdo tam je? Ty mě blbneš, že jsem se úplně přestala mluvit, jako, nech toho, ty udivé, co se děje, koho vidíš, jsi světá asi. Světina, tohle to je světina. Světina, jsi světina, takhle se to takhle dělá. Ale hovno. Proč jsi tak sprostá? Ale tam. Tohle se takhle? Ty, ale je to takhle, nebo ne? Já nevím. Jak to, že nevíš? Či to je tohleto? Je to naše nebo tvoje? Vypadni mi z mýho rajónu. Ty moje fakt. Au! Nech toho! Nešli mě? Jako, co si dovoluješ? Ne. Hele! Nech toho, no tě tady chytíme a já tě možná kubu! Úplně se zničím! Pomoc! Hele, víš co? Tak. Pomoc! Pomoc! Ticho! Au! Ticho! Majitele. Drž posu teď chvilku. Já se podívám. No, dej ten dědek, co tady bydlí. Ten je pěkně hnusnej. No. Hele, zbral si barvičky, mažem. Ty vole, počkej, ale já nevím, kdy jsou jako. To mě jedno, prostě zebra to. Já se bojím. Dobře, ne. Malovala jsem všechno ty. Já s tebou souhlasím, je to tvoje. Klidně, dobrý, ok, ale pojď pryč. Myslíme. Zrhej, pojď honem, zrhej, ukáž, jak zrháš, dělej, a bacha, tamhle dole je ten dědek, bacha, ať ta tebe nevykoukne. Maria, holka, bojíš? Ty jovka, bacha, ticho, tamhle někdo je, bacha. Já se bojím! Je tam, vidíš ho? Vidíš ho? Ticho, já ho slyším. Ticho, já ho slyším. Tamhle zatím, tamhle skovaný, dívej se, tamhle skovaný. Tam. Ale tak dobrý, já se omlouvám. Jsi dobrá, malovala se ty, já jsem kecala. No, tak no, okay. My si máme pomáhat, protože děláme stejnou věc. A chodíš taky na vagóny. Jo, taky, no, taky maluji jako někdy jako baráky, že jo. Jo, dobrý, hele, tak víš co, dáme to dohromady a pojedeme dělat vagóny, jo. Do Prahy, jasný. Bomba, tak jo, jdem, tak, čau, takhle, paka, tamhle zkomenej ten bejk jeden, jo, tak, je bejk. Tak. Počkej, kde to je? Pšš, já se podívám tady. Ty vole, kde to jsme? Pšš, proto chodí občas kontrolovat. Ježišmarja, tamhle je, já se bojím. Zdrhej, makáme. Zdrhni taky, zdrhni. Čau. Zdrhni, čau.